A právě v té době já jsem si tady nemohl najít práci a říkám, asi snad budu muset jako vrátit, protože jsem chodil po těch bankách. Já když jsem přijel z té Ameriky, já jsem v Americe pracoval jako bankéř a viděl jsem vlastně firmy takový toho lepšího rázu. Ale já jsem pak posledních 6 měsíců v té bance, když jsem pracoval, tak mě ještě vzali do risk departmentu, kde vlastně jsme pracovali s půjčkama, které se nepovedly. Pak jsem se vlastně vrátil po 10 letech z Ameriky, kolik mě tehdy bylo, těsně po 30. Neuměl jsem pořádně mluvit česky a teď já jsem šel na pohovory do bank a právě v té době já jsem si tady nemohl najít práci a říkám, asi snad budu muset jako vrátit, protože jsem chodil po těch bankách. A přišel jsem právě najít, tam hledají hlavního konzultanta. A já říkám, OK, startupy, no tak trošku jsme pracovali s firmama, to tam nějak jako prodám. A právě můj nynější kolega v tom fondu, Radim Kocourek, a tehdejší ředitelicu Jirka Hudeček mě měli jako na pohovoru. Asi se mi tam dostatečně rozesmál. Jirka říká, ale mě tohle přijde fakt zajímavý, jako ten tvůj příběh, ale zkusíme to, ty tady s těma firmama můžeš jako pracovat. Ale jako vyloženě se jako smáli. A já říkám, jo, ale dejte mě šanci, to jako zvládnem, ne?